Pokud byste měli na akváriu takzvanou mléčnou hladinu, což je taková hladina mastná a podobně, úplně nejjednodušší, jak se toho zbavit, je koupit si takzvaný skimmer. A vypadá to zhruba třeba takhle. Ono se takhle napíchnete, vlastně takhle se to nalepíte na hranu akvária a toto se samo podle hladiny vyrovná a vsaje to vodu a tím, že to je na hladině, to samo stahuje ten povlak. Takže to je skimmer, úplně ideální. Já osobně skimmer nepoužívám pořád, ale pouze když mám nějaké problémy. Popravdě už jsem tak 5 let jsem ho asi nepoužil a v začátcích se mi hodně hodil. Než se mi povedlo nastolit biologickou rovnováhu v akváriu. Dalším možným skimmerem je třeba tento, princip je úplně stejný. Tady je plovák, který se drží na hladině a nasává ty nečistoty. Tady se to přes nějakou filtraci, tam se to zase usadí a tady zase to posílá vodu ven. Tak doufám, že se vám video líbilo. Budu rád za like a odběr. A nezapomeňte, když budete odebírat, neunikne vám už žádné video ohledně akvaristiky a samozřejmě i jiných věcí. Mimo jiného dělám tato videa zdarma pro vás. Kdybyste měli nějaký dotaz, napište mi do komentářů, rád vám poradím. A prosím, dejte mi odběr, protože to je ta největší odměna, kterou mi můžete dát. Mějte se hezky, nashledanou.